Ahoj rybomaniaci, v dnešním díle encyklopedie si budeme povídat o vláčecích nástrahách. Rybářská encyklopedie rybománie Vláčecí nástrahy se používají při rybolovné technice zvané přívlač. Při ní se snažíme chytat dravé ryby právě pomocí těchto menších či větších napodobení jejich přirozené kořisky. Více se o přívlači dozvíte v epizodě o rybolovných technikách. Začít bychom asi měli základním rozdělením vláčecích nástrah. Tohle rozdělení by možná mohl někdo udělat i jinak, ale já si domnívám, že dělit by se v té nejzákladnější podobě měly asi takto. Jsou to woblery, gumové nástrahy a třpitky. Mohli bychom určitě ještě čtvrtou speciální kategorii, kterou bychom nazvali ostatní. Existuje totiž ještě řada dalších typů vláčecích nástrah, z nichž většina je menší či větší kombinací těchto základních kategorií. Každá z těchto kategorií se dále může vytvit na řadu dalších typů a podkategorií. Podrobně se budeme věnovat jednotlivým kategoriím v epizodách tomu určených. Začněme u woblerů. Vobler je pevná vláčecí nástraha, která se přitažení vodním sloupcem, někdy také po hladině, kymácí ze strany na stranu a láká tak dravce k útoku. Onen kmitavý pohyb má různou intenzitu. Na svědomí to má především takzvaná lopatka. Ta může mít nejen různou velikost, ale také tvar a sklon epizodě věnované pouze woblerům si pak povíme, že existují také typy bez lopatky. Většina woblerů kromě tažení nevyžaduje žádnou další činnost z naší strany a chytit na ně můžeme skutečně jakoukoliv dravou rybu. Dáno je to nejen nepřebernou škálou barev, velikostí, tvarů nebo právě způsobu jejich pohybu, ale také tím, že s nimi můžeme lovit v jakékoliv části vodního sloupce. Jinými slovy, tak hluboko, jak potřebujeme a kde se pohybuje naše cílová ryba. Tuto variabilitu nám kromě jiného umožňuje právě především již zmíněná lopatka. Konkrétně pak její sklon. Mluvit bychom o woblerech mohli ještě opravdu dlouho, nechme si to ale na epizodu, která se věnuje pouze jim. Druhou základní kategorií jsou gumové nástrahy. Jak už název napovídá, jedná se o měkké vláčecí nástrahy, které nám to ale na rozdíl od woblerů nedají tak úplně zadarmo. Většina z nich je sice vybavena ocáskem různých tvarů, který se při tažení vodním sloucem rozpohybuje a vydává tak vibrace, nicméně tohle často tak úplně nestačí a je třeba této nástraze takzvaně dodat život. Tím se dostáváme ke dvěma způsobům, kterým lze gumové nástrahy dravci odprezentovat a pokusit se ho přemluvit k záběru. Jedním je tzv. jigování a druhým je prosté tažení vodním sloupcem. Účinný způsob je pak také často něco mezi tím. Většina gumových nástrah po zakoupení neobsahuje háčky a vzhledem k tomu, že bez něj se ryby chytají špatně, je třeba jim nějaké opatřit. Udělat to pak můžeme více způsoby, kde tím nejzákladnějším je napíchnutí gumy na jigovou hlavičku, což je vlastně kombinace zátěže a háčku. Zátěž i háček pak můžou mít různé velikosti a váhy. Stejně jako u woblerů a vlastně všech vláčecích nástrah i tady platí, že chytit na ně lze skutečně jakoukoliv dravou rybu. Kdybych ale měl ve všeobecné rovině říct, kdy plní vláčkaři sahají nejčastěji, bylo by to přilovu candátů a okounů. Stejně jako u woblerů i tady se hlouběji do problematiky gumových nástrach ponoříme v epizodě jim věnované. Třetí základní kategorií jsou pak třpitky. Ty patří mezi ty úplně nejzákladnější nástrahy na přívlač a začal s nimi jistě úplně každý. Důvodem, pro který po nich často rybáři sahají na svých vláčkařských začátcích, je jejich jednoduchá obsluha, kdy po nahození stačí skutečně pouze navíjet a oni už udělají veškerou práci za nás. A to je v případě třpitek rotačních, tak tzv. plandavek. Úspěšnost třpitek vychází z jejich vysoké vibrace, kterou ve vytvářejí, a to především třpitky rotační, jejich plíšek se přitažení roz točí do vysoké rychlosti. V aspektu vibrace dalece převyšují dvě zmíněné kategorie. Vibrace ale není tou jedinou zbraní, kterou na dravce mají a jak už název napovídá třpitka, třpitice, tou další je odlesk světla, který plíšek třpitky ve vlogi vytváří. Za slunečných dní a při použití stříbrných nebo zlatých třpitek může mít toto blízkání skutečně vysokou intenzitu a například pro to může být něco jako červený hadr probíka. Jestli jsem u dvou předešlých kategorií řekl, že na ně lze chytit jakéhokoliv dravce, pak u třpitek to platí dvojnásob. Není náhodou, že rotační třpitka je nejčastější používanou nástrahou na přívlačových závodech, kdy na množství ryb může za určitých okolností skutečně přechytat jak gumy, tak woblery. Množství ryb je ale jedna věc, druhá je pak jejich velikost a selekce konkrétních druhů. Tam už se často vyplatí sáhnout po jiné vláčecí nástraze. Na začátku mého povídání jsem se zmínil o čtvrté kategorii, kam řekněme další velkou spoustu nástrah, jako jsou například Jigspinner, Spinnerbait, Chatterbait, jig streamer nebo třeba cikáda. Tyto nástrahy si probereme v epizodách o vláčecích nástrahách, které jsou jim nejblíže. Takže například takový jig spinner si ukážeme ve videu o špitkách. Ať už se rozhodnete pro jakoukoliv nástrahu, přeju vám, ať se rybám líbí. Rybománie. Místo pro všechny rybomaniaky.